Dobrý den, dámy a pánové. Moje jméno je Karel Kotrba a jsem daňovým advokátem v advokátní kanceláři Eros. Chtěl bych vás tímto pozvat ke sledování semináře Daňové aspekty nemovitých věcí, ve kterém se budu věnovat různým tématům, které se týkají daní a právě otázky nemovitých věcí. Probereme zejména oblast DPH, která je ve vztahu k nemovitým věcem poměrně nejednoznačná a bývají zde značné výkladové problémy. Z toho důvodu si myslím, že je to velmi poučné jak pro advokáty, tak i pro daňové poradce a další veřejnost. A dále se dostaneme i k otázkám zdanění u daní z příjmu fyzických osob, jako jsou klasicky časové testy k osvobození od daně, se kterými se velmi mnoho z nás v průběhu svého života setká a probereme je otázky, které se týkají nemovitostí a daně z příjmu právnických osob.